Nazdar lidi, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na poslední Inkal. Další komiks zasazený do inkalovského vesmíru Aleandra Chodorovského a tentokrát vyloženě pokračování původního Inkalu. V čele je opět John DeFool, velmi průměrný detektiv, taková na Chodorovského trošku i neobvyklá postava, který se zase nedobrovolně dostane do centra dění a musí bojovat za spásu celé galaxie. Děj je mnohem přímočarejší než u původního Inkalu, je to víc takový klasičtější sci-fi, kdy tam v galaxii řádí jakoby velký virus, takový černý pavouk, který obsadil Terru a mění všechno organické v technologie a likviduje organický život. A právě John DeFool a další postavy musí udělat všechno pro to, aby ho zastavili a aby zachránili vesmír. S tím, že je to Chodorovský, takže je tady zase spousta jako různých poselství. Některý jsou takový jakoby klasičtější, organický život versus technologie, čistá láska versus pokrok. A místy tu jsou i takový meta témata, který už mě trošku i u něho lezou na nervy a furt jako tam točí to stejný, jo, kdy zas hrdina musí projít metamorfózou a vstupuje do rostlinné vagíny, aby se proměnil a další takový jako jeho ezokidy. Jo, nejsem úplně fanda tady těchto věcí, sorry. Ten příběh má hrozně moc prvků klasického sci-fi. Máme tady galaktickou říši, která právě rozhoduje, jak se k tomuto viru postavit. Jsou tam zastoupení různý frakce, kdy každá sleduje svůj zájem. Máme tam velkou bitvu o svobodu a osud té Terry. Máme tam hledání ztracené lásky a všechny tyhle ty prvky jako Chodorovský tak jako u mě kombinuje. Občas si dělá legraci i sám ze sebe, že jo, typickým motivem těch jeho komiksů je cesta za osvícením. Vždycky máme hrdinu, prostě, který se zlepšuje a zlepšuje, což jsme u těch tady v tom světě Inkalu mohli vidět hlavně na technokněžích. A tady, protože ten DeFool je postava, která tomu trošku odporuje. Ten hrdina je založený na tom, že je průměrný smolář, tak trošku zbabilec a není úplně hrdinský. No a aby si semka dal i ten motiv toho osvícení, tak v jedné chvíli dojde ke krizi multiverza a na scénu přijdou 4 jako DeFoolové. Každý trošku jiný, jeden takový sebejistý, jeden je zbabilec, jeden je právě osvícený DeFool a jeden je vyloženě andělská bytost. A tady z těch dvou posledních si Chodo dělá docela degraci, kdy ten pan osvícený, který by v jiných komiksech všechny vedl a všechno řídil, je tady místě takový jakoby arrogantní pitomeček a anděl je místě fakt jako strašně komický. Takže za to má body nahoru a tohle možná oceníte, když už máte Choda víc načtenýho. Nebo minimálně já jsem to bral jako takovou parodii na sebe samotného, ale je možný, že to myslel vážně a já jsem si to tam špatně interpretoval. Jo, takže Inkal takhle funguje, možná mu trošku podráží nohy, že je hrozně epizodický na to, že tady máme velký konflikt o osud celého vesmíru, tak jak asi vycházel v těch francouzských albech, tak každý sleduje vždycky nějakou jeden bod výpravy, kdy nejdřív tam DeFool hledá tu svoji, nebo nejdřív teda prchá z toho města, který požírá ten virus, v druhé části hledá svoji ztracenou lásku a vydávají se pak spolu na výpravu, aby zachránili jejího kapitána a potom jakoby v třetí části dochází k tomu velkému souboji na té Terře a poslední jakoby zoufalý pokus odporu svrhnout ten virus a zničit ho. A čekal jsem pak, že možná přijde nějaký jako velký vyvrcholení, kdy se do toho zapojí jako větší části té galaxie a to se úplně nestalo. Ale takhle to funguje, ale asi jsem od toho čekal víc, je to prostě za mě takový jako docela průměrný sci-fi. Hodně to tady táhne i kresba Ladrona, která je trochu jiná než to, co dělal původně Mebius, takže ten DeFool tady trošku možná vypadá jako lehce karikaturně, než si na to jeho styl zvyknete, ale má perfektně jako prokreslený ty uličky města, zvlášť když se to pak odehrává na těch jednotlivých planetách, tak jako vidíte všechny interiéry do detailů, má skvělý design postav a jako přistupuje k tomu s maximální zodpovědností a dává se na tom sakra záležet. Zajímavý je pak i poslední část, kde krváci semka dali jakoby bonus prvního alba, který kreslil Mebius. Původně to měl být zase Chodorovský Mebius, jenže on pak zemřel a to první album nedokončil, takže tady si ho můžete jako prohlídnout a teda díky bohu za toho Ladrona, protože tohle už je takový ten pozdní Mebius, je to dělaný takovým tím jeho spíš karikaturním stylem, který měl v Šílené zase ze Sakra Kré,
pokud jste ji četli, tak víte, že tam jako se mezi těma prvníma albama a tím posledním jako prostě diametrálně změnil kresebný styl a tohle mě k tomu Inkalu moc jako nesedilo. Na to, jak se to Chodo snaží psát místy tak jako vážně a metafyzicky, tak ten Möbius to kreslí vyloženě tak jako karikaturně a nemá to úplně hezký coloring, kdy místy působí tak jako uměle počítačově. Díky bohu za Ladrona, jako ten komiksu dává trošku novej level. Takže poslední Inkal mě bavil, ale je to prostě taková klasická, obyčejná scifárna, sem tam s ezoprvkama. Jo, jako čekal jsem možná od toho Chodo vesmíru, o kterém se tolik mluví, jak je to prostě zásadní a úžasný, jako něco víc. Furt to nesesadilo Metabarony, který jsou podle mě jako naprosto úžasný a skvělý. A budu se těšit zase u dalšího videa, u dalších komiksů a mějte se fanfárově.